Ahoj přátelé ocelových kol. Tentokrát mám příležitost vrátit lesk a krásu jednomu opravdu výjimečnému kousku československých sportovních dějin. Jednoho dne mě zazvonil telefon a ozvalo se. Pán Suchánek, velmi se mi páče a vaše videa a tak dále. No prostě fanoušek ze Slovenska mě nabídl možnost dát mu dohromady favorit F1 Super Speciál, na kterém v 70. letech závodil člen Dukly Brno Petr Matěj. Dohodli jsme se, že zachováme původní barvu, přestože byla místy poměrně dost odřená. F1 původním laku už bohužel totiž moc nezůstalo. Většina komponentů byla v hodně použitém stavu a některé už chyběly úplně nebo byly nahrazeny něčím nepoužitelným. Na stavbu jsem zachovalé komponenty rozebral, vyčistil, vyleštil, namazal a seřídil. Mnoho dílů bylo nahrazeno úplně novými, přesně z roku výroby bicyklu. Barvu jsem se snažil zaretušovat namíchaným odstínem autolaku. Vězte, že jsem měl v ruce každý šroubek několikrát a čistil a leštil a odmašťoval a čistil, a to v různém pořadí těchto činností. No prostě, renovace zabrala mnoho hodin a dalších mnoho hodin zabralo sestříhání materiálu z asi 3 hodin do této krátké podoby. A tak buďte prosím schovývaví a stejně jako já si pojďte užít záchranu krásného výrobku rámařů z Rokycan. A pokud se vám moje videa líbí, dejte prosím like a klikněte si na odebírat. Děkuji.
Totální funglovka.
Thank you.